Dobra, Vini. Sebi, takhle se postavte. Tak. Moje diváky. Zrovna teďka tam byl více rád. Nik. Tak. Dejdro, to jsou dobřice. Dobřice, dobřice. To je moje navzáry. Jo. Strany necháme tak, jak to. Jasně. Jo. Pak se vystřídají. Je ti to stopnem? Mají rozhodčí. Tak je ty pro ně, mají můžu být rec, to se jim nejde. Takže Kubi, dobrány a poté rozehrávku máme, jo? Tanda, Sebi, poté. Tak dva dopředu, dva dozadu a jeden. Tando! Už hrajem, jo, hrajem! Mají aut. Auty, auty, auty. Obsaď hráče, obsaď hráče, Kubi, obsaď hráče. Hezky, hezky, obsaď hráče, obsaď hráče. Kubi. Kde vyhraje? Poté, poté, zpátky, poté, poté, poté. Rozestavte se na své místa, na své místa, na své místa, na své místa. A jdeme, jdeme, Niki, pojď, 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 pojďte vybojovat malo, poté. Výborně, Stando. Pojď, pojď, Niki, pojď. Sebík. Dobře, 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 dobře. Výborně, Niki. Pojď, pojď, Stando. Máš, Niki, pojď od sebe. Výborně. Dobře, Kubi. A zase na své místa, na své místa, na své místa. Nahrávky, jo, Kubi, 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 Kubi. Už to tolik netaje, nahrej. Pojď, Niki, pojď si pro malo. Dobře, Stando, dobře. Je tam Sebík. Tak. Máme aut, Sebí. Taky to umí. Rajem, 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 poté, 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 poté. Rozehráváte od půlky. Pojď, Kubi. Na půlku, Kubi, na půlku. Kubi, Kubi. Kubi, tady ty žlutý kužele. Jo, je půlka. Žlutý kužele jsou půlka. Tak a poté na nahrávku, pojď, Niki. Poté na nahrávku. Pojď s tím balonem, pojď, jsem říkal, pojď. Už to roztáhneme, to roztáhneme, to. Musíte se dívat, jo, musíte se dívat. Mikuláš, ale když bráníš, tak nemůžeš utíkat tak dopředu. Pojď, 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 pojď. Nebyl to rozhek? Rok, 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 mají dopřice, mají rok. Kubi, když to bude stečovat, tak to přijde, jasný? To nebylo. To nebyl rok. Já se to nedotknul. Dámo, ale se to nedotknul, nedávám. Dobře, to má. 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 Dobře,
Stando, běž! A už! Dobře, kluci! Bakuba Standa. Akorát budu mít mnoho. Ale oni nám řeknou, nás nedopadlo. Rozehrávka, Stando, Kubi, na stranu, jo? Kubi, vytáhni ten balon, pojď, pojď s tím balonem, pojď. Musíte se nabízet, musíte se nabízet. Miki, pojď na Stando, buď připravený. Stando, buď připravený vyrazit proti. A už běž proti. Běž, běž. Zaber se mi, zaber. Dobře, Stando, běž, běž, běž. Dobře, Stani. Ještě zabereme. Dobře, Kubi, výborný golman. Rajem, rajem, rajem. Pojď, Filipe, tak, dobře. Jeden. Kubík. Dobře. Musíte se nabídnout, dívej se, Filipe, po balonu se dívej. Chytáme ten výkop. Rajem, Filipe, nedívej se po balonu, pojď. Dívejte se, hraje Měcka, nabízejte se, Filipe. Balon byl režiště, no? Hodniky. Dobře, bravo. Jdem na balón. Pojď, Filipe, pojď. Jdeme. Počestě, zaber. Dobřice mají. Hážeš mi. Nebo rozehrávaj, to je na vás. Dobře, Matej. Pěkně, Matej. Dobře, výborně. Rajem. Lucka si vezme balón, rozehráváme. Z poloviny, Česťo, rozehráváme. Pojďte na půlku, rozehráváme. Dostali jsme gól. Sofí, Unia. Miki, na půlku, pojďte. Jo, rozehráváme. Tady, Miki, tady jak je kůžel. Tak. Sofíko, Sofí, pojď.
Sofínko, pojď. Dobře. Jeď dopředu, holem. Dobře, Filipe, dobře, dobře, dobře. Hrajem, ale podniky, pojď. Slávo může jít do hry. Si stříráme to, neboj. Byl roh. Mají roh, musíte obránit, Niki. Niki, ustavte si na to. Jdu do hry, pojď. Pojď, Harry, pojď, pojď, pojď. Pojď, Filipe, pojď. A dopředu jdeme, pojď. Niki, nepotáhni to, pojď. Rozehrávate spolky, Vranov, jo, poté. Vranov rozehrává spolky. Poté dolů, malý, poté dolů, Vranov. Vranov dolů, poté, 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 střídáme, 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 Vranov, poté dolů. Střídáme. Poté. Filipe, všichni. Pesťo. Počkej, potáhni si to. Dobře. Někdo se musí na nahrávku nabízet. Potřebí. Máme aut. Ráno. Auty. Do přice, do každého hráče, každé jednoho. Můžete nahrát Kubíkovi, golmanovi domů. Potáhne to. Jeďte, jeď. Otoč, Bojky, otoč. Nabízejte se, ale nabízejte se. Dobře, Kubo. Brano váže. Brano váže, máte to nemůžeš, musíš to nechat dohrát. Někdo chce být dopředu, brance. Brano váže. Tomáši. Nabídněte se na, ten, na tu nahrávku, nabídněte se na nahrávku. Tak, pojď Kubi. Pojď, pojď. Dobře mi, Kucko. Pojď, pojď, pojď. Sando, zaber zpátky. Hodíš jak svázanej. Sebi, musíš se jí vrátit občas, ty chceš obránce. Jo? A pojď to ani. Ještě, pojď, Kucko, pojď. Pojď. Spolky rozehráváme, Brano. Půl minuta do konce, jo? Stando, musíš běhat rychlej. Ty uděláš 6 kroků a stojíš na místě u toho. Delší kroky. Bote, bote, bote. Zahrávka. Odstando, zaber, zaber! Pojď, pojď! Bravo!
máte. Brano! Ještě jednou, jo, pojď, pojď, pojď. Pojď se, jo, každý hráče, každý hráče. Sedu se na bočko, Lusko, dívej se. Dobře, Miki, Brano. Znova, otoč, Miki, každý hráče. Pojď, Lusko, pojď, Lusko, pojď, pojď. Dá sa si. Do ruky, Mišo, do ruky! Mišo, musíš proti balonu. Puste. Ondra je na druhé straně, Viki. Pojďme. Míša, proti balonu. Míšo, Brano, Brano, Brano. Dobře, Miki, ale. Kola, každý hráče. Nabízíte se, nabízíte se. Pojď, Miki. Pojď, Miki. Pojď, Miki. Pojď, Miki. Pojď, Miki. Pojď, Miki. Pojďte, prosím, pojďte. Jo, má. Dobře to máš, dobře, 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 d
Ešte! Dobšice rozehrávaj, ne? Tando, Tando, v obrane, Filip v obrane, Tando, Filip v obrane, Tando! Ste v obrane! Ešte ho dopředu, kamarád! Počka útok! Poďte, poďte, poďte! Pojď, Matej, pojď! Pojď, zastav si to, zastav si to! To je ono! A Ludko, po něj má dopředu balonek! Ajuj, po ní! Brance přijdaj! Jdeš do ní, pořád! Do ruk! Do ruk! No, pejdu, no! Výborně! Zpátky, Filip! Máš to, máš to, pojďte! Tady, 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 máš mi to! Můžeš chytat, jo? Tak, super! Jdeš ve vzdálí! Dobré! Ruka! Filip, běž dopředu! Sando, na stranu si naběhni, roztáhni to, jste dva u sebe. Filip, na druhou stranu, tak. Opředu. Jdeme. Oni. Auty. No. Tak. Obsadíme hráče, obsadíme hráče. Obsadíme hráče. Obsadíme hráče. Mají rohy. Rohy do pšice. Stop, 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 pšice mají rohy. Ano, dolů, pojď tady, klari, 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 po zemi. Tak, Kubo, a dopředu. Dopředu, no, ho, sám. Pojď, Ondro, pojď, Ondro, pojď, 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 pojď. Dobře, Mišo. Pojď, Ondro, pojď, braň, braň, braň. Dobře, zastav si to sebi a narapka. Dobře, ano. Pojď, pojď. Pojď, Mišo, dobře, pojď, pojď. Pojď, Mišo. Matesovi. Mateš, běž. Kde se ví? Do příště hážou. Obsadíme hráče, obsadíme hráče. Dívejte se. Pojď, Ondra, Ondra, Ondra. To je ono. Pojď, Ondro, pojď. Zaseký. Ondra. To je ono. Odkop, odkop. Pojď sám, sám. Přidáme! Jakube! Počkej, Mišo! Jakube! Tam nahrávka! Tak! Můžeš, Mišo! Ano, to je ono!
Pojď, Mikuláš! Ano, Miki, to je ono! Vrátíme se, Kubi! Pojď, pojď! Pojď! Do něj, pomož mu, Terko! Tak, pojď to postavit znovu, jo? Čup! Rajem, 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 postav, Niki, pojď, Niki, Niki, pojď! Počkej, spolky, rozehrávaj! Ale hrajem, ale hrajem, hrajem, Pojď, pojď, pojď! Domů! Pojď, Miki, dám dobe! Miki, Miki, hlídej, dívej se! Dívej se! Pojď, pojď, Miku! Pojď, pojď! Pojď, pojď! Ondro, pojď! Ještě, Ondro! Dobře! Pojď, se rozhrál! Koukáme, Niki, rozestupte se trošku. Lucka, Lucka! Pojď, Kubo, pojď, Kubo, pojď, pojď. Podívej se, kde toho máš, jo? Nevadí. Rano rozehrává. Hej! Dva, pojď, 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 Dobro, jeď! Neboj se! Jež, Kubi, jež, jež! Jež, obcej, jež, obcej, jež! Máš se možná tam, Rano! Kubi, hodí, rozhodí, Lucko! Kubo, dívej se, tam ho hlídej, tak! Jeden! Sim, sim! Tak, to je ono! Dobře, Miki, Rano! Ondjo! Každý hráček! Tak! Pojď, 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 zaber, pojď, zaber, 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 hezky, super, Ondro, paráda, pojď, pojď, pojď Tome, pojď, pojď, pojď Tome! Tome, šivej! Žírejte si Tome! Dobře Tome, vrano vází, vrano vází! Tome! Dobře, tak. Dobře, tak. Míša, Míša, Míša! Do ruky! Obsadíme hráče, obsadíme hráče! Míšo! Dobře, Miki. Dobře, přirávka. Výborně, Miki. Pojď, pojď, pojď. Nevadí, Lucko. Rano. Ha?